Vážené dámy, vážení pánové, v posledních měsících česká demokracie prochází jednou z nejdramatičtějších chvil od roku 1989. Vstoupil jsem do politiky v roce 2010, abych pomohl ODS znovu hájit základní principy pravicové politiky. Podařilo se nám rozloučit s řadou dlouholetých zákulisních hráčů. Někteří byli odejiti, někteří odešli, když pochopili, že jejich osobní zájmy již nepůjde v naší straně realizovat. Byl bych rád, kdyby si všichni dobře zapamatovali, do jakých politických uskupení tito lidé odcházejí. Pražská ODS jen neproklamuje změny jako ostatní strany. Pražská ODS je dělá. V posledních měsících prochází důslednou očistnou kůrou, jejíž výsledky se dostavují. Máme skvěle složenou kandidátku pro nadcházející volby, kterou nesestavili žádní holoubci a hrdličky, na níž nejsou lokajové toho či onoho. Je to kandidátka osobností, které se nemusí skrývat za něčí tvář. Na rozdíl od našich politických konkurentů se nebojíme kroužkování, ba naopak. Vyzýváme k němu. V nadcházejících volbách půjde především o to, kdo se může stát premiérem naší země. Zda to bude člověk nebezpečně připomínající svou dosavadní dráhou svého stranického souputníka Stanislava Grosse, nebo člověk, který se pomalu, ale jistě stává karikaturou sebe sama, či lidé, kteří si za minulého režimu zadali s komunistickou státní bezpečností. V dobách rozbouřených by za kormidlem státu měl stát kormidelník znalý, zkušený a morálně nezpochybnitelný. V parlamentní demokracii je takovým kormidelníkem premiér, nemocí opilý prezident. My občanští demokraté takového člověka máme. Je to dáma s velkým D, která svým životem a prací jasně dokázala, že by byla dobrou premiérkou. Žena, která si nezadala nikdy s žádnými zákulisními hráči, žena, která vždy stála pevně na svých hodnotách a principech, a to i v době, kdy to pro ní nebylo politické výhodné. Je to Miroslava Němcová. Zvolme ji naší premiérkou.